Přesně takhle vypadal můj domácí test z předmětu úvodu informatiky. Takže toto je první příklad, druhý příklad, třetí příklad, čtvrtý příklad. No ten odpovědník je celkem 60 minut. Musíte ho splnit v tomhle období, kdy je zadaný. Samozřejmě dostáváte záporné body za špatné odpovědi, což by mělo vést k tomu, že nebudete typovat, ale budete přemýšlet a počítat. A my se teďka postupně podíváme na jednotlivé ty příklady, takže nejprve tenhle. Já si ho tady otevřu nějak tady na plátě.